Strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, máme počítat písemné dělení jednociferným dělitelem, tak jdeme na to. 7269 děleno 6. Tak, nejdříve si zaškrtnu. Zdělen se to, co se dá vydělit, to, mu, to číslo musí být větší nebo rovno tomu děliteli, 7 je větší, takže počítat můžu 7 děleno 6 je rovná se 1 a zpátky násobím 1 Krát 6 rovná se 6 a kolik chybí do 7? 1. Tak, tohle to je částečný zbytek, sepisují. Další číslo, 12 a dělím 12 děleno 6 rovná se 2, 2 krát 6, 12 a do 12 nechybí nic. Tak pěkně všechno do sloupečku, 6 se pisují, 6 děleno 6 rovná se 1, 1 krát 6 rovná se 6 a do 6. Opět nechybí nic, sepisuj dál. 9 děleno 6 rovná se 1, 1 krát 6 rovná se 6 a kolik chybí do 9? 3 a to je zbytek. Takže zbytek 3, to byl ukázkový příklad, teď si něco vyberte, přerušte si video, vypočítejte 1, 2, 3, 4 příklady, jak chcete, potom si to puste znova a já vám ukážu řešení. Tak, kolik jste toho vypočítali? Tak se podíváme. Ten příklad ukázkový máme dobře, tak podívejte se na výsledky a potom budeme pokračovat. Tak, máte to? Měli jste to dobře? Výborně. Tak, teď se podíváme tady a tady si připomeneme písemné násobení dvojciferným činitelem. Takže tohle si musím přepsat na 300. 26 krát 13 podtrhnu a Násobím jednotkami 3x 6, 18, 8 napíšu, 1 při počtu později. 3x 2 je 6 a ta jedna je 7, 3x 3 je 9. Násobím desítkami a potom budu sepisovat pod desítky. Takže 1x 6 je 6, 1x 2 je 2, 1x 3 je 3. Tak potrhneme. A sčítáme 8, 13, přičteme jedničku, to jsou 3, 12 a ještě 4. Tak, takže výsledek tohoto násobení 4238. Tak, tady jsou další dva příklady, tak je zkuste vypočítat, přerušte si znovu video a za chvíli uvidíte řešení. Výborně, něco jste vypočítali, tak kontroluji ten svůj příklad. Výborně, vy, tento příklad, nebo tento příklad. No a kdo by měl ještě zájem, tak si může písemné násobení procvičit tady. Takže opět můžete přerušit video a opět si můžete něco spočítat sami. Za chvíli ukážu řešení. Tak máme, máme, dobře. Takže ukazuji řešení a vy kontrolujete. No a pokud jste opravdu v tomto cvičení vydrželi vypočítat všechny příklady, tak si myslím, že jste si dostatečně procvičili písemné dělení a písemné násobení.